že vlastně tak uvidíme. Tak krajem ty věci, jako která tak vidí, dobrý večer, vlastně dámy a pánové, já vás tady vítám v knihovně Václava Havla. Z největší pravděpodobností všichni víte, proč jsme tady. My jsme tady, abychom přivítali na světě knihu Pavla Kosatíka Česká inteligence 20. století. Já jsem Jáchym Topol, pracuji tady v knihovně a nejsem tady sám na Pavla, jak vidíte. Je tady se mnou Tereza Matějčková, kterou snad mohu představit jako filozofku, pedagožku, autorku četných esejů. Vaše poslední kniha, myslím, vyšla naprosto nedávno. Je to, pokud vím, soubor rozhovorů a esejů otištěných magazínu Echo. To říkám s obzvláštní radostí, protože Echo u nás také dlouho mělo svůj domovský stánek. A i pánové, kteří sedí tady po mé levici, nejsou v knihovně rozhodně poprvé a já doufám, že ani ne naposled. A autora si necháme naposled a já vám mám tu čest představit Petra Fischera. A teďka, Petře, když já zase přemýšlím o těch titulech, kterými tě obdařím, napadá mě. Filozof, publicista, spisovatel, moderátor. Jestli jsem na něco zapomněl? No, takhle to je. I Petr u nás uváděl svou knihu a já se teď konečně dostávám... Sportovní fanoušek ještě možná. To bude. Pavlu Kosatíkovi, který u nás rozhodně není naposled a nedávno celkem jsme tady měli tu možnost představit tvoji knihu Slovenské století. Pavel je autor řady knih, mnozí z nich, některé z nich znáte a tady ta kniha je vlastně druhý díl, jestli to říkám správně, druhý díl esejů, článků, kteří stopují osobnosti české inteligence 20. století. A já teda, na rozdíl od mnohých z vás, protože ta knížka je čerstvá, jsem se do knihy ponořil, četl jsem, hloubal a ta první otázka, ta úplně nejjednodušší, vyplývá z toho, že ten záběr je naprosto fascinující. Vlastně od nespochybnitelných osobností, jako byl třeba duchovní Otto Mádr, nebo nejrůznější vědci, literátky, lidé, kteří se celý život zabývali například filmem, literaturou, doktoři. Ta kniha má rozsah až například k populárním osobnostem doby socialismu, jako byl třeba Miroslav Plzák, konfident. A mě samozřejmě napadalo, Pavle, podle jakého klíče ty si tyhle ty osobnosti dal dohromady? To je ta první otázka. Pak budou další od Terezy. Tak, první odpověď. Já ještě pozdravím. Dobrý večer, jste modelní, jste přišli. No, já to ty lidi nevybírám. Myslím, že si snadno představíte i bez mých slov, jak toto nejspíš může vznikat. Prostě dlouhodobě nějaký autory čtete, nějak vnímáte, některý máte rádi, neradi, ale připisujete jim kladnej nebo záporný význam. Prostě je to zadání, který jsem si dal už tenkrát před těma někdy 20 lety, bylo nějak popsat tu společenskou vrstvu lidí, který to vzdělání, který od té společnosti dostali, tak pracej a považuji to za svou jakýsi úkol nebo povinnost. No, takže člověk chodí kolem knihovny, čte, dělá si poznámky, vypisuje si, má těch lidí 1000 nebo 2000, no a pak už tak jako to redukuje, aby to dostalo nějaký rozumný počet, se kterým má smysl zajít do redakce deníku N a zeptat se jich, jestli by neměli chuť to tisknout jednou týdně, vždycky v pátek, no, protože 1000 kusů to by asi fakt bylo moc, no, ale je to prostě, no, takhle bych to řekl. Takhle to je jednoduchý. No já nevím, jestli jednoduchý. Mně to přijde naopak. Možná, kdyby se člověk rozhodl a za jeden večer si napsal 100 jmén a pak ty okýnka prostě vyplnil, takže by to bylo jednodušší, ale mně se to i teďka pořád střásá. Teďka jsme někde u dílu 75, mají teda ta stovka, a já si tu poslední desítku schválně nechávám otevřenou. Tím chci říct, že těch možností, kdo tam bude, je plno a uvidíme, jak se to vyvine.
A nakolik, než přijdete k zasvými otázkami, tak já mám další. Nakolik tedy ty osobnosti, tady jsou opravdu Jaroslav Seifert, tady je Bohumil Hrabal, ale jsou tady pro mě třeba jména neznámá, jako Jiřina Popelová. Nakolik to jsou lidé, kteří vlastně do tebe se nějak svým veřejným působením zapsali? Nebo jsou to lidi, který ty si jaksi vyšťáral někdy? No, asi některý i vyšťáral, ale spíš se zapsal, tak Jiřina Popelová dneska to asi není, možná se o ní není důvod učit na filozofii, ale přece jenom byla to první rektorka v Olomouci, čili jakýsi silný ženský osud to určitě je. A mě tam zajímali i ti lidi, nebo takhle to řeknu, já vždycky, když mám možnost volby, tak radši píšu o lidech, na který je pěkný pohled. To ne proto, že bych chtěl ten svět tak nějak hladit po srsti, ale protože si myslím, že než říkat o Syčákovi, že je Syčák, tak je lepší říkat o někom, kdo je dobrý, že je dobrý, což mně přijde o něco složitější úkol. To, na ty Syčáky to je snadný, ne? Přijít, všichni jich máme plný hlavy, nebo všichni možná ne, ale když to takový ty, nechci to říct hloupě, ale fakt ty lidi, na který je pěkný pohled a člověk má chutě následovat, tak tomu dávám přednost. No a občas se mě s tím svezli takový, kteří tady tenhle ten záměr původně měli. Třeba ta Popelová ho dlouho měla taky. Ona za první republiky byla velmi významnou filozofkou. S Benedetem Kročem se stýkala na úrovni a jako byla masarykovsky orientovaná. Až potom za toho Totáče se jí to přihodilo. No. A i ten Plzák, který asi zmínil, tak v té rozporuplné osobnosti se mi zdálo, že je vidět ta ambivalence, jak ten člověk s tím dobrým, co dostal od osudu, hospodaří, no a občas to teda prohospodaří. No. Možná ať je známé nebo neznámé, tak vlastně tvořili naší současnou jaksi duchovní mapu. Protože jejich následovníci, jejich žáci vlastně dál působili a my, říkám bez uzardění, ta současná česká inteligence vlastně neustále přebíráme od osobností, které ty jsi tady portrétoval. To jsi to řekl moc hezky. Jo, povedlo se. Děkuji. Ale já skále počkám teďka, co vy řeknete. Jo, taky to ohodnotíte. Ne, tak já moc děkuji za pozvání a musím, než teda jsem dostala za úkol položit nějakou otázku, tak musím říct, že jsem tu knihu opravdu četla se strašným potěšením právě z toho důvodu, který vy jste zmiňoval. A já ještě teda z jednoho důvodu, protože jakože vlastně i Petr Fischer v tom úvodu vyzdvihuje, že opak určitý typ opakování je skutečně svébytný intelektuální výkon. A já si třeba konkrétně ve filozofii často kladu otázku, jestli vůbec existují něco jako nové myšlenky, a nebo jestli vlastně veškerá filozofie je nové opakování a stimulace přítomnosti s starými myšlenkami. A v tomto ohledu pro mě to skutečně bylo nesmírně objevné čtení i právě s tím, jak jste tam spojil takovou hrozně pestrou skupinu lidí, aniž byste často třeba problematicky, aniž byste je schazoval, ukázal opravdu je, nasvítil je vlastně v tom nejlepším možném světle. A i vlastně toto nasvícení mi přišlo jako intelektuální výkon, protože někoho shodit je vlastně se často nabízí. A nebo je to ten snažší úkon často. A myslím si, že ještě bych chtěla zdůraznit, že nám to přesně tady to jako chybí, jo, česká inteligence, že my máme tendenci, já to vidím sama na sobě, že já jsem vyrůstala v Rakousku, což když řeknu, tak to působí, že se chci nějak jako vytahovat, ale pro mě je to jako tíha, jo, a ten můj problém. A byl to strašný zážitek, ale vlastně se neustále orientuju na německou oblast. Petr o tom něco ví, o té mé orientaci, a vlastně jsem slepá, co se týče té české orientace, a vlastně se cítím tak trošku vykořeněná, ale možná, že to není jenom moje specifikum, že my máme všichni tendenci často se dřív dívat jako za ty hranice a tam hledat ty velké myslitele.
A vlastně, ale hledat ty myslitele i u nás mi připadá zase taky intelektuální výkon a oni si myslím i tady jsou, jo, jak vy jste vlastně docela hezky, opravdu velmi i hutně, hutně doložil. Takže tím bych jako chtěla jenom říct, že si té knihy strašně cením a že má hrozný význam vůbec pro uvědomění si toho, co je teda česká inteligence a na co můžeme navazovat vlastně. A ještě mě tam zaujalo něco a pak už položím nějakou otázku. Já totiž se snažím na ní přijít, jo? Takže chvilku ještě možná... Já mě napadla zatím jedno. Jo, tak, ne, tak ještě ne, něco počkám. Řeknu. Ještě něco řeknu. Třeba když jsem četla Wichterleho, mně se tam hrozně líbilo to, jak on zamilovaně hovořil o klasických jazycích. Že to bylo vlastně to, co ho naučilo a nastartovalo mu tu mysl. A vlastně tam vidíme jako otevřenost těch jednotlivých lidí vůči sférám, které prostě vůči nimž by si mohli dovolit být nějakým způsobem uzavření a oni nebyli a třeba díky tomu byli právě tím, kým byli. Tak to mi připadá, že vlastně je něco, co se taky můžeme učit dneska, protože máme spíše sklon se specializovat a pak si právě můžeme položit tu otázku, co je vlastně ta inteligence jako dneska, že jo? Protože vy, i když jste to komentoval, tak jste říkal, no ono je tam nějaké veřejné působení vždycky u těchto lidí, ale a je to teda nutné vlastně pro tu inteligenci? Asi ne úplně nutné, ale zároveň si myslím, že vůbec ta postava jako intelektuála je dost složitá dneska. A ona byla asi vždycky. A vždycky a ty boje tam jsou jako patrné, že tam, že to nikdy nebylo jenom myšlení, ale obrovská odvaha, že bez té odvahy není to myšlení. My máme tendenci si myslet, že inteligence je nějaký jako intelektuální výkon, ale ono bez toho postoje, bez toho intelektu nic nebylo. Mě teda, než se pustí do slov, přátelé, tady, tak tě napadla jedna věc. Zaujal mě, jak jste říkala, že se vlastně na tu knihu, na tu českou inteligenci díváte trošku z toho Rakouska, jako, že je to pro vás objev. Ale já mám právě pocit, to je právě ten rozdíl mezi tou českou inteligencí a řekněme holandskou, francouzskou, rakouskou, kde ten poslední apokalyptický vrip, u nich byla druhá světová válka. Tady následoval ten stalinismus a proto řada těch osobností vlastně v tom veřejném povědomí úplně není. A tahle Kosatíkova kniha pro nás všechny v některých případech určitě je objevem. A to je, myslím, určité, řeknu to natvrdo, svědectví nějaký naší možná jako zaostalosti, že my ty osobnosti vlastně pořád hledáme. A ty mi vlastně připadáš jako písma, který ať chce nebo nechce, jak si pokračuje v nějaký tradici národního obrození. Je to vážný, protože když tady čtete o osobnostech, jako byl například Škvorecký nebo různí disidenti, jako Rudolf Batěk, tak je to jasný. Kriminál, exil. Ale ta hrůza je, že tady Kurt Freund nebo Ferdinand Knobloch, vědci, zarytí vědátoři, museli taky emigrovat. A je hrozný, že po tolika letech, po desítkách let vlastně svobody, my pořád se tady radujeme vlastně z knihy, která nám vykopává ty zamlčený osudy. No, jestli můžu k tomu, tam mě na tom vlastně, já se z toho taky dovídám a já až si to přečtu v celku, což jsem vlastně neudělal, tak jsem zvědavý, jestli mě z toho vylezou nějaký kontexty a přál bych si, aby tam nějaký byli. A ty jsi teďka na jeden možná narazil a to je ten, že fakt těch lidí, kteří něco dokázali a kteří měli tu životní cestu takovou jakoby normální, nebo tak jak z Ameriky to víme, že někdo něco vynalezne a oni mu za to dají cenu a on vydělá ty peníze. A tam je jiný problém, že ten úspěch se dostavuje příliš rychle, takže ve 30 ten člověk je často mrtev, protože nezvládne ten úspěch. Ale tady jako prosadit nějakou myš, to jsou tak strašně křivolaký cesty. Jako my to víme, že Mádr, který ho si zmiňoval, a spousta jiných, jak to mě, že kriminály, třikrát se musí hlásit na výšku, stejně ho nakonec jako Václava Havla,
strašlivýma oklikama vezmou na úplně jiný vzdělání, než pro jaký byly sponovány. Ale když to vidíte, že vlastně u všech těch lidí, snad kromě jednoho, dvou, že to bylo takhle, tak člověk pomalu považuje za zázrak, že elektrika svítí a že tak nějak jsme oblečení a začne si to vážit. To teď znova říkám, jako teda asi ten obrozenec. No mně se na tom taky líbí, že je to kniha objevná v tom, že jako představuje osobnosti, které nám nějak zmizely, jako zvláštním způsobem. A mně se na tom ale hrozně líbí ten osobní klíč, jo. Protože samozřejmě Pavel k tomu mohl přistupovat nějak jako encyklopedicky, jako udělat si tu mapu, kdo by tam měl být, kdo by zastoupený, matematik, já nevím, jo. Ale udělal to vlastně osobně, to znamená, já jsem to četl tak, že která díla Pavla oslovila, tak takový jsou tam lidé. A to si myslím, že je úplně nejlepší klíč, protože podle toho potom vypadá i to psaní. Vypadají i ty jednotlivé profily. Já vlastně na tom strašně, na tom Pavlu psaní cítím ten osobní vklad, ten osobní zájem. To, že vlastně to není tak, že on by jenom někoho popisoval, ale on chce jakoby těm lidem vlézt do toho světa, do těch hlav a jak zevnitř je vlastně zkoumat, včetně toho, jak se pohybují v tom veřejném prostoru, což je samozřejmě vždycky tak, že ten myslitel, intelektuál, cokoliv, vědec, básník, umělec, jako, a to měla Tereza naprosto pravdu, není jako někde v nějakém, ale on prostě potřebuje ten veřejný prostor, jo? On vlastně bez toho jakoby není. Jo? Dokonce víme teď, už konečně díky tvé knize, že i ten Kurt Freund, jo? Nebo ten Kovárna, nebo prostě tyhle lidé to vlastně potřebovali, ale jenom my o tom nevíme, takže jsme to znovu jako objevili. Po téhle stránce si myslím, že to je jako úžasný čtení. Ono, každý ten profil je vlastně osobním svědectvím o tom, jak jsem se potýkal s tím člověkem. Je to vlastně svědectví toho osobního souboje s těmi lidmi. A to je pro mě jakoby nejcennější, že to není ta encyklopedie, taková ta objektivistická, pokusili jsme se vystěhnout ty lidi, ale je to osobní vztah. Jo? To je prostě, stejně jako jste dělali s Robertem Sedláčkem film České století, tak to se jmenovalo České století Pavla Kosatíka podle Pavla Kosatíka a Roberta Sedláčka. Tohle je 20. století inteligence, české inteligence podle Pavla Kosatíka. To myslím, že tam jakoby trochu chybí a naznačujete, že to má ještě nějakou větší smysl nebo větší účel, ale podle mě je právě největší síla té knihy v tomhle tom. A ještě ten důraz na to dílo, jo? Na to, že vlastně jako tam je celý život. Jo? Jako, že to není, že oni psali dílo a pak taky možná vedle toho ještě žili nějaký osobní život a tak dál, ale že v tom díle to všechno je. Že v tom díle jsou i ty osobní konflikty, osobní boje, ta situace v té společnosti. Všechno v tom je, všechno to je nějakým způsobem utištěný. Takže vy vlastně vidíte celky, který teda, protože ty lidi jsou vesměs jako už po smrti, jsou to uzavřené příběhy, řekněme, takže v těch celcích to je všechno jako řečení a je to navzájem propojený. A druhá ještě věc, kterou bych chtěl říct, je ta neuvěřitelná pestrost, o který jste mluvili. Ale pestrost propojená. Jo? Není to jako, že tak náhodou vedle sebe nějaký položený jako věci, to, nebo kaleidoskop, nebo jaký by se dali použít slova. A ta propojenost, že vlastně vidíte, že to je nějaká společná, jako společný život té společnosti. Jo, to je prostě pro mě největší síla té knihy a pak se samozřejmě můžeme bavit i o těch jednotlivých profilech. Já ku příkladu mám jako nejradši z těch ty objevný lidí, který jsem neznal, ať je to Kovárna nebo ten Freund, to opravdu skutečně děkuju za to Pavlovi i za celou tu knihu samozřejmě, ale pro mě bylo zajímavý potkat se s lidmi, který jsem skutečně potkal. Jo? Takže jsem měl určitý svoje nějaký vnímání těch lidí, pojetí a byli to lidé, kterým jsem se potkal třeba velmi blízko, jako Emanuel Mandler, s kterým jsem se vlastně potkával jako s autorem Lidových novin od roku 99 až já nevím do jeho smrti a vlastně jsem znal jeho texty a dost mě zajímala ta charakteristika, to, jak ho Pavel jako vykreslí. Tohleto srovnávání si myslím je taky důležitý, protože každý vidíme trochu jinak, každý to máme nějak malinko jinak natočený a to je hrozně důležitý. Pro mě bylo toho Mandlera najednou vidět těma Pavlovýma očima a musím říct, že se zase tak nelišili od toho, jak jsem je viděl já.
ale byly tam takový drobný detaily, který mě potěšily. Takže ta kniha nabízí jako spoustu cest, spoustu možností čtení, ale v tom celku je podobně nejdůležitější, že ukazuje ten živej, ten život tý vrstvy, na kterou se jako velmi často zapomíná, kterou jakoby zasouváme, protože samozřejmě jsou důležitější věci, jako starost o obživu a o mezinárodní politiku a o genderový jako konflikty a podobně. Můžu k tomu jenom malečku? Samozřejmě. Prosím. Tam, jak ty jsi mluvil o tom subjektivním psaní, ono jako to... To jsem ale nepoužil. No, nebo objektivní, no, ale subjektivní. To spíš jako z tého pohledu, jo? Jako nemyslím. No, tak to myslím, no, že... Ne. Asi tu anost, jo? Jako, že nemůžeš to napsat jinak, protože seš to ty a seš tady. No a... Takhle natočenej, jako. Teď nemyslím, jako, že to je nějaký tvůj vnitřní život jenom. Jasně. No, ono u té historičtější literatury se má za to, že ta objektivita je tím téměř jediným, o co jde. A někdy se z toho podle mě dělá takový fetiš. Já tím tu objektivitu nechci zpochybňovat, ale jenom chci říct, že to je samozřejmost, o který by se vlastně vůbec mluvit nemělo. A nad tou objektivitou, která by měla být povinností, by ale ten autor, dovolím si navrhnout, měl říct, o co jde jemu. To znamená, neměl by ošidit čtenáře a tady tu přidanou hodnotu toho svého stanoviska a jakýhosi pateticky řečeno ručení. Mě bylo líto, já jsem byl v redakční radě časopisu Paměť a dějiny, než nás nejaře všechny v tom ústru vyhodili, a tam jsme jako měli posuzovat ty články těch vesměs mladých a chytrých autorů, a byli to frajeři a mě to bavilo a uměli spoustu věcí, které já ne, ale oni se často spokojili s tím, že prostě vydolovali někde nějaký super materiál, našli to v tom archivu, odpracovali si to, shromáždili to a téměř s tělem no comment to teda odprezentovali. A já jsem si říkal, Hergot, tam, kde ty končíš, tak tam Jan Tesař, můj milovaný, v tomhle dílu ještě není, v tom dalším, pokud bude, tak tam je, protože už v novinách vyšel, tak tam, kde oni končí, tak tam Jan Tesař začal, protože pro Jana Tesaře historiografie byla až tím, co se vymyslí z toho materiálu, z toho objektivního. Vemte si tu jeho největší a možná nejlepší knížku o tom romském partizánu Serenkovi, prostě to má ty tři díly, asi jste to letkdo měli v ruce, ten první jenom připomenu, to je ta objektivita, to je ten přepis těch hovorů, kterým s ním v těch 60. letech vedl o tom, jak to vypadalo v koncentráku v Letech a jak pak ty nácky ten Serynek vraždil po Cikánsku vlastníma rukama. Druhý díl, to jsou Tesařovy poznámky k tomu, takový jako, je to ještě pořád závislý na tom textu, ale už je to víc ten Tesař. A pak je tam třetí díl a to už jsou eseje na téma válka, prostě romský holokaust, tak? A on už si tam prostě myšlenkově lítá a má na to právo. A zároveň je tam vidět, jak se k tomu dostal. A proto si myslím, že takový historici jako Tesař jsou cennější než, nebo to je hloupost vlastně takhle srovnávat. Ale já je čtu o něco radši než ty dříče v těch archívech, kterýma ale v žádném případě nechtěl jsem to nějak snížit, no, to tak nevyznělo. No a ty jsi to měl o mnoho horší v tom, že jsi musel v každém tom profilu všechny ty tři díly mít na nějakých třeba 15 000 znaků, že? Nebo 16 000. A mít tam všechny ty tři díly, jo? Vždyť jako, je to vlastně eseje, že? Vždycky taková trochu. A zároveň tam mít tu objektivitu, to je těžký. Na takovýhle ploše, myslím, že se to docela daří. No. To mi právě přišlo taky pozoruhodný, že ono v nějakém ohledu je, a teďka nechci říct právě, jak byste říkal, snažší, jo, ale vlastně ujmout se jednoho autora a toho teda vykuchat a prostě projít s ním všechno, ale v momentě, kdy musíte vlastně ve zkratce prezentovat jako hutný život, hutné dílo, tak už tam musí být nutně právě ten osobní náboj, jo, nějaký to stanovisko, který vlastně učiní ten text taky velmi specifický. A mně se jako často zdá, že ve zkratce něco vystihnout a těch portrétů tady je, nevím, kolik je jich vlastně? 50. 50 je
je skutečně taky svébytná dovednost, že se to může zdát, jako když někdo třeba to nikdy se o něco podobného nepokusil, tak jako takový, no dobře, no tak pár nějakých jako údajů pospojovaných, ale vlastně je to, myslím, skutečně svébytný výkon. Já třeba, když chci zjistit, jestli fakt jako má cenu někoho obdivovat ve filozofii, tak se podívám na nějakou úvodní jeho přednášku, úvod do filozofie, jo? Co je filozofie, jo? A tam se jako pozná. Jako když se to musí říct vlastně snadno, jestli ten člověk jako ví a musí brát už ze sebe, aby ten grif našel. A ta schematizace musí být jeho vlastní. A to mi připadá jako opravdu svébytný přínos, který bych tady ještě taky chtěla. To navazuju na to, že to je počet znaků, že, do kterého se taky musíme vejít. My tady provádíme takovou rozpravu o metodě. Jo. Jak to ten Pavel píše vlastně, takže to jako rozkucháváme. Asi je to nějak důležitý samozřejmě, ale já na tom vlastně oceňuju to, že jako vstupovat do 50, a teď teda dohromady jich bude 100, do 100 různých světů, znamená jako disponovat velkou mírou empatie, jo? Protože Pavel to dělá s tou otevřeností a tudíž teda i s tou empatií. A na těch textech to pak vlastně cítíte, jak se, opravdu skutečně pro mě to je až jako dotykový, že se dotýká těch lidí, jako kdybychom s nimi opravdu skutečně v té chvíli mluvili, když to čteme. Jo. A tohle je teda jako vzácný, si myslím. Protože každý umíme podle sebe, podle toho, jak o čem zrovna přemýšlíme, jak říkala Tereza, rozkuchat nějakého myslitele, jeho jednu větu, napsat o ní studii na 60 stran, protože tam samozřejmě předvedeme, jak mu rozumíme, čemu všemu rozumíme, jak známe ty souvislosti a tak. A tohle je teda jako disciplína daleko těžší, jo? Vlastně být schopen empatie na sto různých způsobů, jo? A přitom to pořád vytváří ten celek té knihy. K tomu je oba docela nahráváte, protože já jsem si připravil maličkou ukázku toho, jak vlastně Pavel Kosatík píše. A Tereza, pokud jsem dobře rozuměl, tak jste říkala, že někdy s těmi filozofy se utkáváte tím, že si přečtete úvod. A já vám chci předvést, jak vlastně Kosatík, který dokáže vystřihnout v prvním odstavci, myslím, co si charakteristického, podstatného o člověku, kterého portrétuje. Jan Šimsa. Evangelický farář, který se nebál. Člověk po většinu života plný podivuhodné a radostné energie. Skoro celou dobu nesl na hřbětě mnohem víc, než kolik se slušelo, i víc, než si mnozí všimli. Jeho povaha z něj učinila samozřejmého příslušníka hrstky, která v případě, že je zle, vytrvá vždycky až do konce. Na téma odvahy si Jan Šimsa výborně, tedy často i beze slov, rozuměl například s Ludvíkem Vaculíkem. Odvaha je takový vnitřní stav člověka, který tam, kde většina zoufá, ukáže nejkratší možnou vlastní cestu k činu. No, a já, i kdybych o Šimsovi nevěděl nic, tak čtu dál. No, to mě vzalo. A teďka, to byl začátek textu, a teďka vám přečtu úplný konec textu. Já to tady mám samozřejmě výborně připravený. Vždycky se mi to tak trošku zauzluje, který je o novináři Jiřím Ledererovi. Úplný konec, jo. Zvláštní chlapík. Jemný i tvrdý zároveň. Růže se v něm dotýkaly kusů žuly. Zaparkovaný za svým psacím strojem létal. To nemáte chuť říct to od začátku celý? Já bych třeba i zatleskal, protože to fakt... Já měl pocit, že ty s každým tím člověkem vlastně vedeš rozhovor a jako kdybys ho znal. No, měl jsem pocit, že všechny ty lidi znáš. Byl jsem u toho, ale teď jsme ještě viděli, a proto jsem říkal, že bych zatleskal, že to skutečně jako není nějaká encyklopedie nebo prostě nějaký pokus historiografický výčet nějakých sta lidí, ale že to je literatura, no. A tak proto je to dobrý. Můžu? A jsem rád, že to četl spisovatel kalibru Jáchyma Topola. No, tak právě, když si řekl,
protože to literát tak je to dobrý, tak jsem se celý osypal. Jako já obdivuju to, nedokážu si představit, z kolika materiály se spotýkal. Ten člověk musí mít proslíděný archivy časopisu Tvář, proslíděný archivy sexuologického ústavu, musí znát rytmus práce STB. Je prostě, to je neuvěřitelný a dokáže to zhustit do jednoho vlastně původně časopiseckého článku. A filozofická díla. Pojďte si najít na nějakou kritiku. Jo? Furt no, já bych taky možná, můžu něco navrhnout. Mě napadly dvě takové kontextové věci, které v tom možná jsou, nebo když byste to četli schválně, jestli třeba byste došli k podobnému názoru. Mně z toho, a tak vlastně to není nic překvapivého, ale vyplynuly mě z toho dva takové silné světy v té naší společnosti, na který já jsem teď ještě víc než předtím ochotnej věřit. Zdálo se mi, že jedním z nejsilnějších pohonů je pořád křesťanství, ať už jakýkoliv. Jo? Možná říkám banalitu, spousta z nás si to myslí i bez mé nějaké věty o tom, ale tady to fakt vyplyne tím, jak ti různí lidi se k tomu dostávali. A říkám to schválně v době, kdy jsou velký problémy, jak víme, se současným, nebo já to považuji za problémy se současným vrchním velením katolické církve, který nedostatečně ty principy lásky a ty péče ty potřebný uplatňuje. Místo toho spíš ty autoritativní tendence do společnosti vnáší. Takže tady jsem viděl to křesťanství jako opravdu fungující a docela mě to jako uklidňovalo, když jsem to nacházel. Jako věděl jsem, že to u zvěřiny nebo u Oty Mádra najdu, ale našel jsem to i u jiných všelijak, tak jako, a jak to tak bylo celkově rozprostřený, tak jsem z toho fakt měl dobrý pocit. A druhý, a opět možná to nepřekvapí tolik, ale zdroj dobrého kontextového pocitu pro mě byl, ekologické myšlení je ku podivu hodně silný. Nemusí se to navenek tak zdát, ale možná, že to bude ještě zřetelnější v tom druhém díle, který je trošku blíž k současnosti. Tady vlastně nejmladší je Eva Zavralová, která se narodila v 30. letech a v tom druhém díle těch ekologů bude ještě víc, ale tady je to taky prostě fakt ten dobrý vztah k přírodě, jako to skutečně pochopení, že to nevyřeší ta věda a technika, protože ta nás do toho naopak zavlekla a že si musíme ty hlavy opravdu přeformátovat, tak to tam cítím opět jako ne u jenom jednotlivců, ale u většího počtu lidí. Tyhle ty dvě věci mě tam dělaly jako dobře. No a nebylo to křesťanství daný tím, že jsou to vesměs teda lidé starší, kde ta tradice ještě byla jakoby součástí té společnosti. No, ale u těch mladých to bude taky. Já už to vím, že tam je to taky. Jsi přilezl ke křížku, zdá se. Já než se tady vzpamatujem, tak jsem si řekl, že vám přečtu ještě kousek. Ukážu vlastně, jak Kosatík pracuje, aby vám zpřítomnil osobnost právě třeba Rudolfa Batěka. A je to člověk, který strávil 9 let v kriminále. A Kosatík ukazuje trošku jak. A zároveň si myslím, že je tady dobře ukázané to propojení, kdy teda nejde pouze o portrét té osobnosti, ale když to čtete, tak se vlastně dostáváte k portrétu té doby. Jo. V létě 1972 už byla situace jiná. Uskutečnilo se celkem 9 politických procesů, v nichž bylo odsouzeno 46 osob. 4 stěny vězení mě neděsí tolik, jako lidská kategorie blátivců, poznamenal si Batěk už v první vazbě v roce 1968. Podobně jako Václav Havel v dopisech Olze, využíval i Batěk dopisů z vězení, aby načrtl kontury své osobní filozofie, kterou nazýval konceptuálním humanismem a která mu pomáhala směřovat k duchovním hodnotám. Že se zde cítím dobře a nic mi nechybí, nevyplývá z mé nenormálnosti, ale z prostého faktu, že vězení neberu jako trest či zlo, ale jako co? No jako milost. Já mám tu výhodu, že mne ani jednotvárný rytmus dne za dnem, ani monotónní práce neničí na duchu či těle.
Prostě můj slogan je do dobré basy s dobrou filozofií. Kdo by se chtěl dozvědět o jeho starostech, byl třeba astmatik, musel se na ně zeptat u někoho jiného. Za celý těch 9 let, která si odseděl, v tom smyslu byl jedním z nejpronásledovanějších politických vězňů za normalizace, neslevil v komunikaci s manželkou z nasazeného pozitivního tónu. Nedej si vnutit řešení rovnice o x neznámých a mluv a usmívej se, jako bys byla nesmrtelná. Tím pro tebe ztratí čas příchuť beznaděje. Já i kdybych o tom panu Baťakovi neviděl vůbec nic, tak si myslím, že tohle si prostě ve 2 odstavcích vyšli. No a pokud teda zrovna nikdo nic nemáte, jo, tak budu pokračovat. A u úplně jiné osobnosti, trochu z jiného soudku, od běžných terapeutů, kteří klienty poté, co jim pomohou, nechají žít a jít, se také lišil tím, že dál zůstával na scéně. Jakoby se celé jeho učení necílilo k rozhádaným partnerům, ale spíše jim permanentně uskutečňoval hlavně sám sebe. To on byl konstantou, která všechno přežívala a také s přibývajícími knihami a veřejnými vystoupeními v podobě značky Miroslav Plzák zůstávala. Jako mediálně známému ostřílenému psychiatrovi mu vlastně skoro nikdo nevyčítal, že s informacemi o svých slavných pacientech chodí na veřejnost. Mělo se za to, že pozornost dobového a tehdy krotkého bulváru vyhovuje oběma zúčastněným stranám. O něco horší byla skutečnost, že o lidech, kteří mu sdělovali vlastní soukromí a s ním spojená trápení, informovali státní bezpečnost. Jejím spolupracovníkem byl s občasnými přestávkami od roku 1961. Jako člověk pěstující bohaté společenské styky, znalý jazyků a schopný kontaktů i v diplomatickém světě, byl pro STB mimořádně atraktivním spolupracovníkem. Dodával jí informace třeba o spisovatelích, kteří se stavěli proti režimu, o Václavu Havlovi, Pavlu Kohoutovi, Ludvíku Vaculíkovi a dalších, a kteří se mu v ordinaci svěřovali se svými potížemi. Sděloval tajné policii jejich diagnózy i předepisované léky, prozradil, komu zařídil hospitalizaci nebo modrou knížku. A všimněte si, Kosatík pokračuje poklidným, plynulým tónem o Baťakovi, o Plzákovi a nehodnotí spinou huby. No, nechává to na čtenáři. Další plus. Jak jsi říkal mínusy nějaké, že bychom měli nějaké. Mínusy jsi říkal. Jo. Najdi něco, kde jsou mínusy. Já teda bych mohl ještě jednu malou ukázku. No. S těma mínusy. Tak. Petře, to bude na tobě a tady to taky na tobě. Tady mě ohromně zase zaujal úvodní odstavec. Jo? Je to o Janu Verichovi, ale myslím si, že tady Kosatík bezvadně píše cosi o smíchu a tím pádem i o době. Vzhledem k tomu, kolik knih už o něm bylo napsáno, je škoda, kolik toho o Janu Verichovi pořád nevíme. Když vezmeme jen jeho život po roce 1945, jak asi mohly vypadat jeho hovory s Vaskovcem o tom, kdo tady zůstane a kdo půjde pryč a co proba bude znamenat, když se dvojice rozpadne? Jak si asi po všech varovných signálech z let 1945 až 1948 Verich svou budoucí uměleckou dráhu představoval? Jak mu bylo, když mu vycházeli ve všem vstříc a udělali z něho protěžovaného režimního umělce, jimž se česká kultura měla chlubit ve světě? A pokud měl ze začátku iluze, jak z nich střízlivěl? A teď to jede. Tak ještě jedno stavec, jo? S Voskovcem se kdysi stali slavnými, protože začali dělat inteligentní humor. Do té doby, ať už při četbě Švejka nebo v divadle Vlasty Buriana, byli Češi zvyklí smát se všichni najednou. V Osvobozeném divadle to bylo jinak. Tu vybuchl ten, tady onen, každý podle své povahy. Pokud se nakonec i v tom smíchu shodli, nebyli už davem, ale rozvrstvenou občanskou společností, kde si byl každý vědom své od jiných odlišné role i odpovědnosti. A ty jsi třeba Vericha Voskovce sledoval od dětství, nebo jsi to nastudoval pro
pro svou knihu. Ne, ne, ne. Já jsem Wericha vlastně začal sledovat, až když on nežil. Možná první, co jsem četl, byla ta Janouškova knížka, kterou jsem tam nepatrně znectil, protože se mi zdálo, že on trošku, ten Janoušek, využil té situace, ale neznal jsem ho. No, jasně, to je vlastně taková ta rovina, kdy čtenář má pocit, že už je to trochu mýtotvorba, že jo. Ale to je vlastně, mýtotvorba je, jako může být i pozitivním smyslu, jo. Jak je to nějaký vyprávění, který se předává ta společnost o nějaké konkrétní osobě nebo nějakým konkrétním dění, jako je právě třeba to Osvobozené divadlo. Já si pamatuju na gymnáziu v 80. letech, že jsme skutečně měli štěstí na toho učitele, který nám to Osvobozené divadlo teda velmi jako spal do hlavy. Nevím, byl přeložený z nějakého jiného gymnázia, měl takovou jako složitou cestu, ale byl velmi otevřený. A mně se zdá tady z té ukázky, že je to vlastně, já to teda nevím, já jsem se bavil asi jenom s dvouma lidma, kteří to viděli naživo, jo, to Osvobozené divadlo. Ty oba už jsou po smrti, takže to nemůžou jakoby dosvědčit. A já jsem tenhle dojem z toho jejich vyprávění jakoby neměl, jo. Měl jsem naopak pocit, že oni se naladili na toho ducha doby, takzvaně na ten zeitgeist, takovým způsobem, že ta řachanda tam byla. Protože všichni věděli, o čem se v té chvíli ta legrace dělá. Jo? Takhle aspoň já to mám z kontaktu s lidma, kteří do toho Osvobozené divadlo chodili. Samozřejmě se to mohlo měnit, bylo to rozvrstné. A tady trochu cítím, vlastně, ano, ta první republika chtěla tu občanskou společnost vytvořit, možná se jí to v té době podařilo, možná, že byla opravdu jako hluboká a my na to vzpomínáme, ale možná, že je to tady skutečně trochu nějaký pokus o tu mýtotvorbu nebo o to chtění. Ale to zase nechci sahat Pavlovi do svědomí, nebo spíš se zeptat, vlastně odkud tady ta interpretace nebo tenhle výklad to pochází. Hele, to je, jako když nemáš materiál, To říkal někde Petr Čornej, takhle napsal Jana Žižku. Tak Janu Žižkovi je docela málo pramenů, ta kniha je docela tlustá a velice dobrá. A on to celý řešil analogiemi. Prostě když potřeboval si pro sebe tak, aby sám sobě věřil, představit, co Žižko mohl dělat, když šel do Grinwaldu a zpátky, tak si zjistil, co v té době jiní rytířové, kteří na rozdíl od Žižky to zapsali, tak to dělali a na základě přesvědčivého množství analogii to vytvořil. Takže je možný, že já jsem si tady do toho nějak promítal nejenom to, ale taky svoje zážitky z dnešního semaforu, kde se lidi smějou každý, kdy chce. Ano, ale ten Černý samozřejmě to je taky jako strhující čerba. Ale mně vlastně tady přijde na tým krásce jako nejhezčí, že to je ta to neustálý napětí mezi občanskou společností a davem, který teda jako vlastně neumožňuje to, ten sebevztah, neumožňuje jako sebereflexi, nějaký posouvání té společnosti, dav, který se dá organizovat, posouvat, manipulovat a tak dále. Jako já cítím tohleto. A to asi tam opravdu v tom Osvobozeném divadlo bylo. Je to doba, kdy se objevují ty texty o davu, že ty důležitý, který do dneška čteme. Jo? Takže já pro mě dobrý. Já prostě jsem nevzdělané zase plus. Já jsem Wericha vlastně znal pouze jako v tom smutném stínu Anticharty. A Tereze, zajímalo by mě, jestli vy vlastně třeba Voskovec Werich, to je jedna z těch zakládajících, jestli k tomu máte vztah. Jestli jste to nějak zachytila vlastně tuhle tu funkci Osvobozeného divadla, nebo je to příliš archaické? A příliš archaické to není, ale přiznám se, že k tomu jako vztah nemám. Že už jako nic, jako to na mě nějak nepůsobí zvláštně. Asi by třeba mělo nebo mohlo, ale ne. Ale můžu ještě něco? Já bych ještě jenom teda, než jsme tady, vy jste říkal archaičnost a vlastně ve všechno, o čem my jsme tady mluvili, tak nějakým způsobem se obracelo zpět do minulosti, že to byli ti intelektuálové nebo ta inteligence a že už je ta kapitola nějak uzavřená. A mě hrozně třeba potěšil profil Viléma Flussera, protože si myslím, že je to myslitel vlastně českého původu, který prožil velkou část svého života v Brazílii, potom ve Francii žil a je, podle mě, vy to správně píšete v těch, máte silné první věty, jo? Jo, ale, a tak tady už píšete v té, že to je to opravdu
Zpětně platí za jednoho z nejoriginálnějších filozofů 20. století. Já si myslím, že to skoro ještě neplatí teďka, ale že bude platit. Jo? Že ta věta teďka je, není pravda. Jestli chcete to negativum, jo? Tak ta věta není pravdivá dneska, ale bude. Jo? Takže, takže se to... A... Takže jsou tam i proroctví. Ne, já si... Ne, já si... Ne, takhle. Já si totiž myslím, že zrovna ten Wilhelm Flusser... A že tam jako vidíme něco i v to, jak jste zmínil to křesťanství, tak tady je to zrovna židovství, že? Ale je to nějaká jako duchovní tradice. On umírá 91 a předjímá všechny ty problémy, které my máme s umělou inteligencí, s tím, že jsme vnořeni do systému a nemáme odstup od toho. Vlastně se neustále reprodukujeme v jednom systému a kdy on říká, skutečný umělec, intelektuál, vědec, všechno, co dobré, každý, kdo udělá něco dobrého, tak to znamená, že hacknul systém. Že našel cestu jako pryč z toho systému, našel vlastně jako unikovou cestičku a díky tomu jako porozumí tomu systému. Že hackeři jsou jako ty nejvědomější bytosti a to mi připadá strašně jako vlastně originální. Jo? A vlastně, jak vy jste zmiňoval i ty jako vlastně duchovní tradice, z níž ty lidé ještě žijí, tak mně připadá, že třeba takováhle skutečně vizionářskost, která je, nebo vizionářství, které je přítomné v díle Wilhelma Flussera, že možná nějak souvisí s tím, že ty lidé už jako nikdy nežili jenom v jednom světě. Na rozdíl třeba od nás, nevím, jo, který už vyrostli ve velmi sekularizované společnosti a třeba se k duchovnosti museli nějakým způsobem propachtit, tak vlastně, anebo toho nejsou vůbec schopni, jo, v nějaké kultuře toho nejste schopen. A tady ty lidi vlastně žijou stále ve dvou světech, jakoby, jo, jako Ježíš žije v tomto světě proti tomuto světu a máte tam to plodné napětí a tam můžete jako ty unikovky hledat, jo, tak to mi, a tady mi vlastně připadá, jako, že to může být důvod, proč byl Wilhelm Flusser, který ještě psal na normálně, jako, jak se to říká? Jo, takhle psal. Tak jako už věděl, co bude Google. Jo? A díky tomu, že prostě patřil k takovýhle tradici, paradoxně. Jo, ne proto, že by byl nějaký takhle jako technický, jenom technologický vizionář. To nakonec taky říkal tam, že vlastně ta věda nestačí. Že? Já jsem rád, jestli můžu, že Tereza připomněla Wilhelma Flussera, protože to je můj jako jeden z opravdu nejoblíbenějších myslitelů. A teda ne, že bych, no ne, není to tak silný, ale snažil jsem se o něm psát posledních asi 15 nebo 20 let, respektive používat jeho, jeho myšlenky k nějaký popularizaci v různých textech jako publicistických. A on v tom roce 90, ta knížka vyšla asi před 5 lety, vyšla taková ta knížečka, která se jmenuje Pozdějiny. A tam vlastně v těch pozdějinách je to krásně načrtnutý. Jo? Dalších 30 let, v kterých teď žijeme, vlastně velmi, velmi přesně. A to, co si říkala, to hyknutí, mimo jiný je vlastně ten úplně správný pojem, protože on používá ten pojem program, to programování těch společností, to, v čem vlastně žijeme dneska, jako úžasně. A samozřejmě jeho texty o fotografii a boji proti aparátu, respektive využívání aparátu a tenhle ten vztah, který se nám neustále vrací. To jsou všechno věci, které jsou přítomné, které jsou současné. A takhle se ta kniha skutečně taky dá číst. Jo? To znamená vybírat to, že ty lidi jako, ne, že už vypověděli o té minulosti, ale to, co my si, a já jsem se snažil v té předmluvě to vlastně naznačit, jo? Že náš úkol je, si vzít z toho to, co budeme potřebovat tam, jako tam, ne tam vlastně, tam až půjdeme, že jo? Jo, tam někde. A že tam toho asi bude spousta, jo? A že tu knihu si můžeme vzít sebou na tu cestu, jo? Což je dobrý a vlastně porovnávat. Jo? Jestli ještě ano, jestli tyhle stránky budeme vytrhávat, nebo je necháme jenom, že nebudou čtený, tyhle stránky budou čtený víc, uvidíme. Jo? Ale je to vlastně docela dobrá pomůcka takhle na ty cesty. Já jsem moc rád, že oba dva zmiňujete tenhle esej o Wilhelmu Flusserovi, protože jako každý, prostě já tam mám svoje oblíbené texty, pak některý, který jsem tolik nepronikl, a dva nejoblíbenější jsou tento text, Wilhelm Flusser a Anna Fárová. A Anna Fárová, tu jsem vlastně dobře znal, znám její dceru, znám její peripety, jejího osudu a o
Vilému Flusserovi nevím vlastně vůbec nic a příliš všem těmhle věcem nerozumím a vlastně mě nezajímají. Ale chci říct, oba texty jsem zhltnul a měl jsem pocit, že jsou nabitý nějakým vnitřním dynamem, že mě do toho vtahujou. Pak jsem popadl mobil a googloval Vilém Flusser a hrozně jsem se učil. Děkuju. Děkuju. No, my tady máme ještě chvilku a pomaličku přijde čas na vaše dotazy. No, pomalu, ale jistě. Nesměle. Chválně. Čili už přichází. Už vlastně. Přišla, jako jo, to bylo. Se ještě vždycky stydí na něco zeptat, pak toho lituje. Támhle je dotaz, jen byl si můžeš. Dobrý večer. Dobrý večer. Já se jmenuji Viktora, učím na Vysoké škole ekonomické ekonomii. Tak na mě ta kniha dýchla takovým samozřejmě obrovským jako bohatstvím těch našich intelektuálů a na druhou stranu takovou velikou tragičností, protože jsem si vlastně uvědomil, jak jsme nepropojení s tím světem a jak jsme jako byli nepropojení. Jak jsme pořád jako v Čechách a pořád se jako stále se nemůžeme dostat do té Evropy a ty největší akce, co se dějí, jako mediálně, se pořád točí kolem nás, jako kolem české kotliny. No. A já jsem si uvědomil, že co by asi ty lidé dělali, kdyby měli možnost cestovat, komunikovat prostě s jinými lidmi v Evropě. Tady narážím i na komentáře paní Matějčkové, že je z Rakouska, jakože žila v Rakousku, nebo asi jsem to tak pochopil dlouho, tak já, když se bavím s lidma z ciziny, tak je pro mě nesmírně obtížný jim vysvětlit vlastně české prostředí, třeba vysokoškolské. A mám pocit takové jako izolovanosti, těch 40 let je nenávratně ztraceno a rád bych, kdyby jsme se nějak scelili jako víc s tou Evropou. A mám pocit, že se nám to málo daří a doufám, že ta druhá kniha nebo i třetí by mohla být, jako, jak lidé, co žili v cizině, se jim podařilo scelovat tu Evropu s námi. Teda. To je taková moje přání. Děkuju. Jsem použil to slovo zastalost ze začátku. Bylo použito? Dobře. No, vy jste to řekl. Já myslím, že zrovna, jako, my jsme tady vyzdvihovali, nebo ty jsi četl, ty jsi vybíral, jako, lidi, u kterých se to teda jako podle mě skoro říct nedá, jo, jako třeba nebo Flusser, Wichterle, jo, to jsou teda lidi sakra napojený na ten svět, si myslím, u Flussera velmi, velmi speciálně, že jo, to ono, u každého, ten přesah tam je velký a jako on by taky bez toho světa nenapsal, co napsal, takže. U každého to bylo trochu jinak, v té knize není profil Jindřicha Chalupeckýho, protože ten vyšel už v tom prvním díle před těma 12 lety. A ten, že teoretik umění a kritik, tak ten, když začala normalizace, tak ten umělcům jako vštěpoval takovou naději, že taky, co jim měl chudákům říkat, že to, že jsou tady zavření pod deklem, takže určitě jim umožní vyprodukovat nějakou tu náhradní kulturu, to, že všechno jde přetvořit nějakým způsobem vklad a nechť i jim se to povede a věřili, se to stane a když pak přišel rok 89, tak se zjistilo, že se to ve velké většině případů nepovedlo. No ale v jiných zase jo, to je, z toho neplyne, myslím si, žádný pravidlo a není to tak pro mě silný důvod k truchlení, jako jsem trošku cítil z té otázky. Jsou to prostě různé strategie, jak se člověk brání mizérii, vždycky je něco mizerného, vždycky je potřeba se bránit a mě je skoro jedno, v jakým režimu to ten člověk podniká a jak má jak nízko má ten strop zavěšený, když tam vidím tu silnou jeho intenci, že to prostě, nechci říct, hloupě nevzdává, ale že se nedá, že se stejně uskutečňuje. A pak nemusí být úplně podstatný asi v Evropě. No takže teď jsem zase popřil toho Chalupeckýho. No je otázka, jestli jde o to, že jsme teda mysleli jiný věci než ta Evropa, která měla prostě důležitější starosti nebo jiný starosti, nebo jenom jsme neměli ten propojený provoz, takže jsme nemohli vidět omezenost těch našich perspektiv, jestli se kvůli tomu tady myslelo hůř,
nebo líp, nebo jenom jinak, nebo jestli to jinak je cenný ve vztahu k tomu, jak se myslelo tam. Jo, jako, já tu otázku vlastně vidím takhle, že vlastně nevím, na co je položený ten důraz. Jestli na to, že teda svět nám jakoby v tom přemýšlení a úvahách o tom, co vlastně skutečně žijeme a co bude ta budoucnost, jako nějakým způsobem ujel, zatímco my jsme se tady zaobírali svýma nějakýma místníma regionálníma problémama naší společnosti, která se uzavřela před světem, jo, tak já si to úplně nemyslím. Právě jako v té knižce je dostatek jako svědectví, že u těch lidí, kteří tvoří tu inteligenci, českou inteligenci 20. století, tady ten světový ohled nebo evropský zcela jistě je. A že tomu vlastně nikdo nezabránil. Já bych to teda taky asi neviděla s dovolením tak tragicky, jo. Ale jako rozumím té obavě, ale zároveň pro mě je ta kniha dokladem toho, že často vlastně nevidíme ty přednosti taky u nás a nevidíme třeba i nedoceníme některé myslitele a spíše třeba obdivujeme nějaké Němce nebo zkrátka z jiných kultur, kterým propůjčujeme už tím, že jsou z jiných kultur nějakou větší důstojnost. Já opravdu nejsem jako fandou, nebo nějak bych nechtěla, abychom se tady izolovali, ale třeba já zároveň současně třeba, když se podívám na současnou filozofii nebo univerzitní vůbec provoz, tak zase vidím už jako negativa toho, že jsme neustále podporováni k tomu, abychom publikovali hlavně v angličtině. No, a myslím si, že zvláště humanitní takzvané vědy mají právě funkci to, aby, jak říká Mirek Petříček, vzdělávali tam, kde jsou. Takže vy musíte samozřejmě umět publikovat v angličtině, nebo v němčině, nebo ve francouzštině, ale zároveň vlastně nerezignovat na to, že máte psát v češtině tady, a vlastně nějakým ohledu být v kontaktu s tím publikem, které je tady, protože jinak se zase vytvářejí taková fast foodová témata, která pak frčejí napříč Evropou. A vzniká vlastně nějaká jako abstraktnost, kterou teda můžeme, pak máme všude nějaká, teďka nechci, to je nebezpečný, jo, ale jako nějaká genderová postkoloniální studia a tak dále, jo, která teda jsou všude bez ohledu na kontext. Protože prostě, jo, a tady to je prostě jako typ jako určitého zakořenění, které zároveň ale má jako přesah. Samozřejmě, že se nemůžeme tady jako uzavřít a my zase máme, abych teďka, když jsem řekla, jako, že musíme, tak my máme jako, nebo nevýhodu, jako já to třeba vidím na té filozofii, jaký je vlastně, jaká je zátěž toho, jak málo nás tady je. Jo, prostě jako v Německu, jako ten kvantita se proměňuje v kvalitu, to je heglovské heslo, jo. Jak kdy, ale jakože vy potřebujete někoho, s kým budete myslet. Jo, a když vy tady ty partnery třeba nemáte, nebo jich máte málo, tak vlastně se každý specializuje na jedno téma, je na to najednou odborník a hvězda a stačí mu to. A to je nebezpečné. Takže nebezpečí tu jsou, ale zároveň je nebezpečí taky vlastně jako se překotně říci, teď se budeme všichni, jak se říká na těch univerzitách, internacionalizovat. Tak to bych nedělala. Mně napadla jenom taková souvislost, že jsem si říkal, představoval jsem si v souvislosti s tou otázkou teď. Jestli by někoho, a někdo by řekl, a to je důkaz toho, že je to vlastně zase jenom uzavřený do toho českého prostředí. Jestli by někoho zajímalo takovou knihu přeložit? Do němčiny, do angličtiny, jako Slováci asi. Jo, jakože to je možná to jako o čem byla ta otázka. Jestli by to teda někoho zajímalo, ten kulturní, řekněme, intelektuální život tady u nás a chtěl by o tom něco vědět. Ale to je možná spíš otázka, ne, možná, že to není problém náš. Možná, že to je problém těch druhých. To je zase ten věčný problém Čechy a světovost. Já bych se na to vykašlal. No, tak je. Tam se pan hlásí. Já bych se chtěl zeptat, jestli můžu, protože existuje krásná knižka od Česlava Miloše, Zotročený duch, a to je vlastně pokus udělat inventuru v polské nějaké, jako v těch pokusech
zepřít se tomu komunismu a velmi zajímavým způsobem. A vlastně mi se zdá, že by bylo velmi zajímavé tohle porovnat s Maďarskem a s Polskem. Co jsou národy, které mají podobný osud a vyrovnávají se s ním možná jinak, nebo jo, že jak by takováhle knížka vypadala, jdeme tomu u Poláků, že kdo by tam byl a jaký by tam byl. Nevím, jestli máte nějakého kamaráda v Polsku nebo v Maďarsku, kterému byste tu knížku mohl ukázat a pokusit se něco podobného vytvořit, protože já myslím, že ty malé národy přece jen jsou jistým způsobem specifické a vlastně ty strategie přežívání a tvorby v tom, totáči, že to je vlastně podle mě taková zajímavá věc, protože jsem viděl z NDR takového zpěváka, který byl jako NDR Krill. Samozřejmě on měl výhodu v tom, že pak zbalil švestky a odešel do západního Německa a vlastně klidně tam žil dál, ale že i oni měli tenhle jakoby dis, takovou písničkáře, ale jiné prostě, to mělo, Maďarsko to má jiné, takže to je podle mě strašně zajímavý prostor právě nejít do toho německého nebo francouzského, ale tenhle náš region, prostě Čech, Poláky, Maďary, to se mi zdá být jako strašně, a možná Jugoslovanci, teda Chorvaty teď a Slovince, jak vlastně jejich inteligence, protože to se mi zdá být skutečně taková studie toho přežívání. No, mě ti Poláci a Maďaři, to je zvláštní, jestli to trefil, jako mě začínají zajímat hodně, ještě to chvilku bude trvat, než se k tomu dostanu a taky musím zjistit, jestli to opravdu budu schopný udělat tak, aby to mělo cenu, ale já jsem napsal ty dvě knížky o Slovensku a teď se tak jako z toho plynou teda další jakýsi otázky a ti Poláci, Maďaři, to je jako jakýsi logický pokračování. Ale nevím ještě, jak to dopadne. No, ty Poláky ty sleduju celý život, tam bych si možná byl schopen něco pomyslet u těch Maďarů. Já maďarsky nemluvím, takže tam je trošku komplikace, ale souhlasím s tím, že by to stálo za všestranné prověření. Když už ten Visegrád nebude existovat politicky, tak aby existoval aspoň kulturně a v našem myšlení. Já jsem rád, že to tady zaznělo, protože mám právě ten pocit, že takováto kniha může vyjít právě v tom našem okruhu ve střední Evropě. Polsko, Maďarsko, Slovensko. Proč? Protože pokud by takováhle knížka vyšla ve Francii, v Holandsku a jakože vycházejí, tak to budou prostě encyklopedie umělců nebo intelektuálek a tak dál. Budou se věnovat jejich dílu, nebo to bude něco bulvárního, budou se věnovat, zda to byl sukničkář či ne. Ale pravděpodobně u nás ve střední Evropě to postihuje tu tragédii toho vzepření se, toho boje, toho kličkování před STB a bude to ta dobrodružná četba. Já osobně z toho mám radost, já jsem v tom vyrost a baví mě to, ale zároveň tam se samozřejmě vznáší ten otazník, jestli tohle není ta zátěž, která nás trochu drží právě při zemi a trochu pod tím deklem. Hezky ty pán. Hezky jsme se vrátili k té otázce a vlastně jsme ji potvrdili, že? Takže teď s ní budeme odcházet a budeme o ní přemýšlet. A i když jsi říkal, že Češi a světovost už tě jako nezajímá, tak jsi si vlastně takhle hezky k tomu vrátil. Ona totiž ta zátěž nemusí být zatěžující. Máme třeba povinnost jí níst někam ještě chvíli, že? Nebo něco s ní udělat, něco odhodit, něco si nechat. Jo, to je vlastně ta kniha takový trochu úkol. Že? A právě když odhodíme příliš zátěže, ztratíme smysl. Tak jo. Já se teda musím přihlásit ještě jednou. Já s váma nesouhlasím. Prosím vás, já učím lidi, kterým je 20 let a podívejte se jenom tak otázka. Podívejme se na věkové složení, co tady sedíme. Chtěl bych předat svým žákům nějaké poselství, jako protože oni budou tady dalších 50 let pracovat. A opravdu bych se nechtěl dotknout, teď jak jste nadšeně mluvil, že se vám to líbilo, ale pro mě to prostě není téma, jo, to, co říkáte, ten dissent. Prostě pro ně už to není téma. Jo. Oni potřebují nová témata, takže já bych jako očekával trošičku do budoucnosti nějak jako
Jo, víte, co tím myslím trošičku. Já se nechci nikoho dotknout, jo, ale rád bych viděl to téma do budoucnosti. Co jako dál? Děkuju. Autor. Ať mluví autor. Ne, nechte téma, mluvit autor. Tématem knihy určitě nebyl disent v žádném smyslu. To já si fakt myslím, že to je širší a to, že tady nejsou 20letí, je podle mě dáno tím, že přece jenom k té historii já sám jsem jí ve 20 taky neholdoval. To chviličku, snad to nezní jako nějaká výmluva nebo něco, ale to fakt chvilku trvá, než se člověk k té historii dostane a každý, kdo učí dějepis na základní škole, tak má velmi těžký řemeslo a musí, taky proto se to zřejmě tak často nedaří, jak s tou výchovou býváme nespokojeni na těch hlavně základních a středních školách. No, ale... To není nějaká fetišizace disentu v žádném smyslu, pro Boha. To určitě ne. Já bych teda, vy jste nesouhlasil s námi, já nesouhlasím s vámi v tom, že by to bylo o, já opravdu tady jako protestuju proti tomu, že by to bylo o minulosti. Jako samozřejmě nějakým smyslu to je o minulosti, ale je to o tom, jakým způsobem hledali lidé cesty ve velmi složitých situacích, jakým způsobem zápasili, jakým způsobem hledali a nesli své poselství a to je něco, co a jakým způsobem byli hrozně odvážný a statečný a originální navzdory době často. A já nevím, co by vlastně více mohlo mladého člověka zaujmout to, že někdo v tak těžké době obstál. Jo? A pak tam jsou takové úplně drobné věci, každodenní. Já jsem si to tady, ono je to v nějakém ohledu, teď se nezlobte, jako banalita, ale to já mám hrozně ráda. Jo? A tady na důkaz toho, já jsem si to teda zažlutila, jo, abych to... A teďka je to, myslím, je to Wichterle, ano. Pokud slavil úspěch, často si ho tehdy vyvzdoroval díky svým šikovným rukám. Uměl dřít do úmoru, ale zároveň si hlídal, aby práce zůstávala i hrou. A je to připadá jako vlastně banální a silný výrok zároveň, jo, protože my tohle neumíme. My se necháme sedřít i odpočinkem, i zábavou a vlastně tam zase je ten odstup, že, jo, že vy víte, že se v tom nesmíte ztratit, v tom, co děláte. A tak to je třeba jako důležitý poselství, ať už je vám 20 nebo 40, vlastně jako mě. Mně přijde, že se to dá číst. A tak to možná jde o to, jako jak těm lidem to natočit, aby to pro ně bylo zajímavé. Jo? Že tohle není nějaká uzavřená historie, ale jsou to určitý příběhy. Pro mě jsou to takové jako miniromány, intelektuální miniromány. Jo? O tom, co to vlastně znamená dělat tu intelektuální práci, kterou by třeba zřejmě vaši studenti chtěli taky dělat. Jo? A že každý ten příběh je jiný, zajímavý, někde je větší důraz na něco jiný. Jo, jakože, že když se to takhle jako proplete, tak vidíme ty možnosti, co všechno se jako dá dělat. A zároveň tam zůstává v těch knihách jako ten přesah v tom, že skutečně spousta z těch lidí, jo, jakoby do té budoucnosti dává mnoho, a není to jenom ten flusér. Že? Myslím, že i v těch dalších 50 se ukáže, ať už to budou nějací filozofové nebo kdokoliv jiný, tak vždycky si v tom najdete něco, protože jinak to nemá smysl číst. Že? Jako, my to nečteme to proto, abychom si řekli, jaká byla ta minulost, ale čteme to proto, abychom věděli, co si počít s tou přítomností a možná jako, že co si vzít do té budoucnosti, to už jsem naznačoval. Čili já bych to jako neodsuzoval v tom, že to je nějaká historie, o které už se nikdo nechce nic dozvědět a nějak se dojímat tím, že tady byly nějaký utlačovaný lidi, to už není náš svět, to už vlastně vůbec nemá cenu číst. Jo? Zkusme to číst pozitivně v tom smyslu konfrontovat to vlastně s tou přítomností a s tím, co z těch knih si ještě, co z toho, o čem oni a jak přemýšleli, si můžeme vzít do budoucna. Já myslím, že tam toho spoustu najdeme. A vůbec ta otázka, co je intelektuál dneska, jo, je jako, a to je vlastně i něco, co jsem si já neustále u toho kladla a nemám samozřejmě na to odpověď, ale mohli bychom taky na to tady vést diskuzi, tak je vlastně hrozně cenná a pak taky ještě to, že
Tady je hrozně pěkná pasáž zase, já teďka budu opičet po vás, jo, jakože jsem to přejala, jo, že vidíte, já oceňuji, jak to tady umíte. Tady zazní ta kniha taky. No právě. Takže Radim Palouš a vzpomíná na to, jak četl román Irvinga Stonea Žízeň po životě. A říká, poprvé jsem z hlouby duše zažil, že nečtu, abych se co nejdřív dověděl, jak to dopadne, ale protože se dozvídáme něco nového o sobě. A že vlastně my jako na pozadí této knihy můžeme číst jako naši přítomnost nějakým způsobem, co vlastně by měly být ty otázky, který by nás měly pálit a kterými bychom se měli trápit a jak bychom se jimi měli trápit. A jak si s nimi hrát? Samozřejmě to setkání může vypadat tak, že čtu, nudí mě to, je to nezajímavý, je to svět, který už není můj, odložím to a snažím se žít jako naplno tady v té přítomnosti a hledat, co mi jako o té budoucnosti říkají nějaký ty současníci. Že? To je jako ta možnost je, ale pořád je tady taky šance se z té minulosti jako něco dozvědět, co se mi bude hodit. Že? A já myslím, že spousta právě studentů vysokých škol zjistí na těch školách, že tam toho je teda mraky, jo. A my třeba jako čistě jenom v té filozofii, proč se počte nějaký Platón nebo nějaký Aristoteles, nebo prostě nějaký tisíce let starý jako myšlenky. A ono se pak vlastně zjistí, že se tam najdou jako určitý motivy, které můžeme rozvíjet dneska a že ty motivy jakoby stojí za to, protože jsou současní, jsou aktuální, jo. Jenom se to malinko posunulo, změnila se situace, čili se natáčejí ty věci jinak, ale ten svět jako lidský v tom smyslu nějakého snažení je vlastně pořád tak jako trapně stejný, jo? Až bych řekl. Takže, ale tyhle ty intelektuální miniromány jsou prostě strhující. Mnohokrát opravdu z těch ukázek bylo zřejmé, jsou strhující nejenom o to, jak je to napsaný, ale jsou strhující, protože ty osudy těch lidí vlastně, jako to potýkání se s tou prací, já ta práce třeba, jako vlastně říct, no tenhle tak já je vlastně o práci, jo. Je to takový blbý slovo, už ho nepoužíváme, protože už jsme ho jakoby vytěsnili, no ale ty lidi, to je teda jako neuvěřitelný, že, co se tam vytváří. Tak co? Je nám ukazuje, že život některých intelektuálek a intelektuálů v soukolí všech těch režimů nebyl jenom to bádání, snění, přemýšlení, ale někdy cesta dobrodružná jak z pirátské knížky. A to někdy si říkám, jestli myslím, že to není věc k závidění, protože to muselo být někdy strašně těžký, ale pokud třeba přemýšlíme o budoucnosti, tak vůbec nevíme, zdá se na takovouhle cestu není dobrý trochu připravovat. Nechci tady strašit, ale všechno je možné. Takže spíš než abych přemýšlel o tom, jaká role intelektuálu je ve veřejném prostoru dnes a zda intelektuálové plní svoji roli, nebo zda se stali neoblíbenými, nudnými bytostmi a nenahradili je všelijaký prostě baviči, tak vlastně ta kniha mě opravdu vede k tomuhle tomu obezřetnému přemýšlení, co si od těch našich nedávných předků vzít za výzbroj, za strategii do možná těžkých časů. Vy s tou knihou zbrojíte. Ano. Jo? Brnění. Mně se tam líbí takový to slovo, které tady už taky asi padlo, ale vyvzdorovat. Jo? Jako, že spousta těch lidí si skutečně vyvzdorovala i to dílo, kterým mluví Pavel a který evidentně ho fascinuje, protože to je jako zdánlivě nějaký pomník, ale pak ho rozjíbe zajímavě. A vyvzdorovat se, jo? To znamená opravdu mít tu sílu, odvahu, o který mluvila Tereza. Jo? Tohle asi na tu cestu, která je možná těžší než ta pirátská výprava, tak tohle si vzít celou je dobrý. Takže jestli otázky tady, není zrovna les zdvižených rukou, ale několik jich tady vidím. Jenda z mikrofonu. Jo, já moc děkuju. Já jenom mám potřebu reagovat na to, o čem jste mluvili před chvílí, protože přiznám, mě 20 let bylo teprve nedávno a jsem tady, protože to téma považuji za důležitý a oslovilo mě. A samozřejmě taky vidím tu věkovou strukturu kolem sebe. A chtěla bych se zeptat vás,
co vy považujete tak nějak za vaší vizi do budoucna, zdali je to vůbec pro vás aktuální se tímto zabývat, aby těch lidí toho obecenstva v mé věkové kategorii tady bylo časem třeba víc, jestli je to vůbec pro vás jako relevantní se tím nějak zabývat, protože já sama za sebe osobně se přiznám, že pro mě ten motiv, proč je to pro mě důležité, je hlavně asi takový, že já jsem teda ty texty vaše četla, jenom některé, ale ty, co jsem četla, tak tam vnímám nějaký obrovský přesah, že já můžu aspoň na tu malou chvíli myslet s těmi dalšími lidmi a tím pádem vlastně mě to obohacuje, to moje myšlení, to, že já dokážu aspoň v ten daný moment s těmi velkými mysliteli myslet, tak to pro mě osobně třeba velmi cenné. Tak by mě zajímalo, jak tohle vnímáte vy, v čem vnímáte ten přínos potenciálně pro tu naší generaci, i když to nerada takhle odděluju, a co případně byste takhle jako zamýšleli do budoucna, aby nás tady bylo třeba víc. Moc děkuju a doufám, že to není dotaz, který je úplně mimo. Děkuju moc. Ne, no. Já se snažím, to je pro mě těžký na to odpovědět, já se snažím, aby se vždycky dostal do stavu, kdy už jsem schopen to psát jenom jedním možným způsobem. Ne. A ten způsob buď to někoho zajímá nebo ne, ale já to nechci dělat nějak jinak. Já prostě nechci mít 10 možností, jak to napíšu, a z nich si vybrat tu takzvaně nejchytřejší. Já potřebuji mít pocit, že jsem to já a že to fakt tlačím sám sebou. A pokud nejsem zajímavý, tak se nedá nic dělat, ale napumpoval jsem do toho tolik, kolik jsem byl schopen. A jinak se na to asi odpovědět nedá. No, to je, možná by bylo dobrý a nějak víc tyhle ty věci promýšlet, ale já to dělám většinou takhle. Ta kniha vznikla, to je ještě možná by se mělo, to bych ještě možná měl říct, vznikla vlastně z pocitu nespokojenosti. Já většinou píšu knížky, když mě něco štve. A já nejsem tak úplně spokojený jako s intelektuální atmosférou dnešní, s tím, jak se vzdělanci angažují, a uměl bych si představit, že by to mohlo být mnohem bohatší a živější a víc fresh, no a tak teď neříkám, že jsem chtěl ukázat nějaký vzory, to ne, ale prostě tak jsem tohleto v sobě nosil, no a tak jak jsem to se snažil naznačit v úvodu, jsem se přistihl při tom, že teda v jakési souvislosti s tímhle pocitem to píšu a hlubší záměry já v tom nemám. A ta druhá otázka byla pro dramaturga, tady k Jehudy Václavova. Jak to udělat, aby na takovouhle akci přišlo víc lidí toho mladšího věku? No, já myslím, že by se sem už víc lidí nevešlo a na řadu akcí chodí lidé úplně mladého věku. Souhlasím s Pavlem, že tohle to skutečně asi hodně mladým lidem připomíná dějepis. Ale já jsem tady nedávno měl třeba akci ruští anarchisté přijeli, kteří žijí tuším v Norimberku. Jmenovalo se to Zóna Solidarity a tady bylo asi 70 mladých lidí, ale to znamená lidí po 30. Takže v podstatě my strašně stojíme o mladé lidi, ale zase ne nějakým úplným podbízením. Tady je volný vstup. To. No. Tam je dotaz. Děkuju, Vojtěch Sedláček. Ta odpověď, co s těma mladejma, jak je to s těma mladejma, když to takhle, ta je přece daná tou knihou. To je přece senzační věc, že jsou tak věci, že ty kapitoly jsou krátké, mají jenom pár stránek, jsou velmi srozumitelný a čtivý. Jako nevím, co víc bych chtěl mladým nabídnout. Já rozumím tomu, že když je člověku 20, tak drží starou českou zásadu pro Wirn gehst über studieren a teprve jako časem se začne ptát, jako, jak to bylo předtím. Patočka říká, že historie není nic jiného než příběh, za který jsem ochotnej cedit krev, nebo za který jsem ochotný jako prostě platit.
A jestliže jako jsem nedorost ještě tomu, abych tenhle nárok cítil, no tak jako o historii, jako o ten příběh vlastně nemám zájem. Jo, takže to k tomu, myslím, jako časem ty lidi dospějou. Děkujem. A my pokud tady není dotaz, je tady ještě dotaz? Tady, byl tady je dotaz v první řadě. Dokonce. Ubín, já bych se rád zeptal na to, za přeci jenom nemyslíte, že jsme nebyli tak úplně izolovaní. Já vím, že tady ta železná opora byla, byly to prostě hrozný důsledky, sám jsem tom také dlouho žil. Ale na druhé straně byly tady ty technické a přírodovědní vědní obory, zmiňovali jste pana akademika Vichterleho, ale bylo tady spousta jiných lidí, kteří nechodili jenom do těch ústavů, byli uzavřeni ve svém vlastním světě. Vzpomeňme geofyziky, vzpomeňme prostě fyziky pevných látek, kteří se v tom světě prosadili a když potom se dostali do té svobodnější společnosti, tak mluvili se svými partnery a vlastně ano, uznávám, je to velmi tenký most a velmi tenký led, nebylo jich mnoho, ale prosazovali, že on je známý takový případ, jak někde byla za Gorbačovovy éry v Tokiu konference, kde byli ti geofyzici a oni si vlastně vždycky Rusové dělali z těch východních Němců legraci, že upili vodkou. No ale ten východní Němec si tam tehdy říkal, no jo, já zabil u vás suchoj zakon, že jo. Takže oni si dělali různě navzájem šprtouchlata, ale taky uměli diskutovat o věcech, které přesahovaly jejich obory. Takže pokud tam budou i úspěchy těchto lidí, možná, že to zase rozšíří naše obzory. Děkuji. Děkuji. No takže my můžeme přistoupit k takovému aktu, pro který se vžilo označení křest. Je pravda, že já jsem to konzultoval například s páterem Ladislavem Heriánem, jestli to můžeme používat. On říkal, můžete. Takže v tom případě tato kniha, které já teda osobně přeju, aby zvyšovala sebevědomí současné české inteligence. Má Hlavně mladé. Ano. Petr Fischer, kmotr. Tereza Matějčková, kmotra. Takhle to si Petr. Aha. Musíte někdo otevřít. Teďka Petře, budeš to potřebovat. Já to mám otevřít. Tyjo, to je složitější. No a během tady toho veselého aktu mi dovolte, abych vás upozornil na kondolenční listiny, které můžete podepsat. Kondolenční listiny se týkají úmrtí našeho častého hosta, knížete Karla Schwarzenberga, jsou vzadu. Ještě z někoho z deníku, ano. Ještě když teda budeme křtít, mohl bych pozvat někoho z deníku N, nevím, kdo všechno tady Deník je. Deník N. Jako zástupce vydavatele. Hledáme zástupce Viděl jsem Pavla Tomáška, N. Tak pokud by mu nevadilo. Může se křtít šampaňský nebo jako šumovým vínem? Já jsem se neptal, vyloženě. Tak to zkusíme. Je to možné. Skvěle se to bouchlo. Tak jestli jde jenom o přitití, tak to není. Jsi na to specialista asi v deníku N, nebo jak? Ano, vždycky posíláš si přitití. Jo, kaskader. Redakční kaskader. Na křty. Tak je mezi námi Libor Stejskal, editor a důležitý spolupracovník. Člověk, který má obrovskou zásluhu na tom, že to v těch novinách vychází. Tak jo. Tak já to takhle budu posílat. Povstaň, autore. Povstaň, autore. Děkuju. Pojď sem, ne? Pavle. Tak jo, ty máš? Já mám taky. Tak Pavle, prohlašujeme tvou knihu právě za pokřtěnou a vydanou. Děkujeme vám, že jste přišli. Vítej. Ahoj. To si tady užívám. A lidi koukají.
to co? Ještě posypat? Jo, aha. To se takhle dá. Aha, to je místo dolévání. Tak já sypu. A je to deník N? Nebo... Jo, jo, hej! To budu klidit. Ale mám to i ve vodě. Čím to bylo teď poli? Deníkem N. Deníkem. Rozstříhanýma novinama. Teď se mluví družně, ale zdravé. Tak děkuji. Děkuji.